teplo, na hovno. 250 euro, kolej. Jsi tu paličku na buben. Tak Vali, jsme ti chtěli říct, že máme pro tebe také překvapení. Tady jsem ti ho... Tady jsme si dovolili takový menší ten. Pojď motor. Víš to, Vahy? To je pro tebe. To je z Česka. To ti posíláme pepelkem. Česká kopretina. To ve Finsku nemají. Ani neznají. No, a jsme ti chtěli říct takový finský vtip. Jaký vtip? Tak doufám, že ho pochopíš, že jsi v tom Finsku. Jo no. Je to taky vtip, je to sice trošku černý humor, ale je to docela dobrý vtip. No, tak já začnu a pak je Vojta. Tak začni. Kinenum blutan, elektromasan. Ulete Gutland und Lade Gentland. Cože? AV Cezar. Smrdí. Švestky, dívej. Vahy, české švestky. Vahy, tlačila. Jsou ale. Dívej. Jsou koule. Kurva bosa. Valí to, tam si. Volí si Pikachu. Elvis Newton. Vahy, slyšel jsi to? A ti nepochybí náhodou. Ty raz nějaká paní si řvala, že jí kradem švestky. A je z toho průser. To je v hajzlu. Víš ty pánové namazat Vahy? Budou hlavy. Co tak na měsíci? Dneska ne. Jenom nesplním, to nevidí. Strom? Jo, to jo, on tady jsem si ho nechal. Vahy do lesa. Nechte tam toho trhání. To jsou naše švestky. Tak máš odejde. Ještě švestky si slyší zlatku. Ještě mám spadl. Klus. Hej, ty tam, jsi tam? Kde teď jsme, strašně daleko. Jsme běželi úplně do kopce. Tak potkého asi. Jo no. Co jinak, co Pája nezlobí? Má afro? Přečistí Jakub. Sedíme v lese Vahy, tady mám běhají srnky. Před náma rostou trnky. Za tu končí. Piči paličky byl, tak to ne. To je točo, Vahy! Nejde plenár, to vyšlo, to doma. Srdečku to vyšlo. Vahy, tady máme pro tebe powerball a ti to pěkně šlape. V hlavě ty kolečka, jak budeš studovat. Můžeme dávat, ať funguje, musíme vyba. Vahy, to je speciální zaklínadlo, ať to... Zaklíníme pořádně. Vahy, zaklínadlo! Máme pro tebe mají kouzla, ať ti to pořádně gráduje. Vahy, tady máš pořádně koudelovinu úplně. Chci ubít obličej. Vahy, to je pro štěstí, pro Páju. A pro Finsko. Umíjou kolena, tak? Kutí pod paží. Mojka, je ti damíš ta Lojden, Tomáš Váhalík? Ejva pajva, Tomáš Váhalík na kisa. Čau. Vahy, dobře. Už je dva. Co
Co máš dál vahy? Chci napít. Takový se to bude přes sluneční brýle. Still getting it, more food, more love, still getting it. Beggar fan rapping like best, still getting it, sound like the best, still getting it. Yeah, out here we're still getting it. 10 years deep in the game, still getting it. Beggar fan rapping like best, still getting it, sound like the best, still getting it. Forward heading full speed in the lane, still getting it.